Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je úterý 25. srpna 2020 a my naše putování začneme naproti proudu Parlamentních listů, kde v neděli vyšel článek s titulkem Progresivní paralýza Evropské unie, založena strana Italexit. Virus nezapůsobil podle plánu. Jarmark nevídané štědrosti EU odložen. Poptávka po vystoupení Itálie z Evropské unie roste. Další na řadě je Španělsko. Svatoslav Kňazev je toho názoru, že Evropská unie nikdy nebyla tak blízko ke svému rozpadu, jako je tomu právě dnes. Zprávy z Itálie stále více kazí náladu fanouškům evropské jednoty. Jestliže na konci července mnoho odborníků reagovalo skepticky na vznik politické strany Italexit na Apeninském poloostrově, pak po zveřejnění nových výsledků sociologických průzkumů spadla brada těm, kteří se nad zakladateli této euroskeptické strany pošklebovali. Na začátku roku 2020 byl jeden z jejich významných představitelů, senátor Gianluigi Paragone, vyloučen z italského Hnutí pěti hvězd. Jakmile Hnutí pěti hvězd, které se představovalo jako euroskeptické a pronárodní, vstoupilo do koalice s neoliberální demokratickou stranou, Paragone odsoudil své spolustraníky za oportunismus. Podtitulek Odhodlaný Paragone. Před vstupem do politiky byl úspěšným mediálním manažerem a populárním televizním moderátorem, ale hlučné rozloučení s voličsky silnou stranou hrozilo, že se dostane na okraj dění. Paragone však projevil obdivuhodnou odvahu. Začal propagovat myšlenku vystoupení Itálie z Evropské unie. A to vše na pozadí jednání Evropské unie o poskytnutí impozantní, soudě alespoň podle příslibů Bruselu, finanční pomoci zemím zvláště postiženým koronavirem. Na mimořádném summitu EU ve dnech 17. až 21. července zaznělo, že se v Evropské unii domluvili na vyčlenění 750 miliard eur na dotace a půjčky zemím postiženým COVID-19. A zdálo se, že 28% z této částky půjde do Itálie. Senátora Paragoneho to však nikterak neodradilo. Dne 23. července 2020 oficiálně založil stranu No Europa per Italia. Pomlčka Italexit con Paragone, neboli zkráceně Italexit. Téhož dne vešlo ve známost, že Evropský parlament zamítl návrh sedmiletého rozpočtu EU, který zahrnoval vyčlenění výše uvedených 750 miliard eur. Itálie tak momentálně nedostane nic. Dohody o dotacích pro země postižené koronavirem byly původně výsledkem kompromisu. Skupina západoevropských zemí, vedená Nizozemskem, tento v uvozovkách jarmark nevídané štědrosti torpédovala a stanovila řadu podmínek od zavedení úsporných opatření pro příjemce do poskytnutí záruk zajištění v uvozovkách nadřazenosti práva v zemi. V závorce pod toto vágní znění spadá lobbing komunity LGBT a imigrantů za jejich zájmy. Podtitulek Horlivý Evropský parlament. Nakonec bylo na návrh německé kancléřky Angely Merklové uvedeného kompromisu dosaženo. Projekt byl podpořen za podmínky snížení objemu nevratných dotací a proškrtání některých rozpočtových programů. Evropský parlament však projekt zablokoval s odkazem na nepřípustnost krácení financování některých programů. Nyní bude nutné o rozpočtu začít znovu jednat. Hlasování
setkání je naplánováno na podzim a není jasné, na čem se evropští politici dohodnou. Je docela možné, že pobouření poslanců Evropského parlamentu ohledně snižování financí na ekologii je jen záminkou k tomu, aby k čemu si donutili země východní Evropy, především Maďarsko a Polsko. Například k zavedení v uvozovkách civilizovaného pohledu na propagandu sexuální perverze a na experimenty se změnou pohlaví devastující lidskou přirozenost. Celé toto politické pozadí vytvořilo dobré podmínky pro zahájení projektu v uvozovkách Paragone. Došlo k tomu, že v italské společnosti požadavek na zrušení členství v Evropské unii žije zcela autenticky. A pokud otázka přidělování dotací nebude na podzim vyřešena, nebo pokud Brusel donutí Řím, aby za peníze souhlasil s ponižujícími podmínkami, počet stoupenců Italexitu se radikálně zvýší. Nakonec už dříve přibližně 70% Italů řeklo sociologům, že nemají důvěru v Evropskou unii a asi 50%, že jsou připraveni opustit Evropskou unii. Italové mají spoustu důvodů k nespokojenosti. Podle nejoptimističtějších předpovědí italský HDP letos klesne nejméně o 11,2%. Italské občany netěší ani nárůst přílivu nelegálních imigrantů, který již vedl ke skokovému nárůstu trestné činnosti. Podtitulek Znamení konce EU. Procedura vystoupení Itálie z mezinárodních organizací je složitá a těžkopádná. Bude vyžadovat shromáždit nejméně 500 tisíc podpisů a slyšení u nejvyššího soudu. Ale pokud existuje politická vůle, není nic neřešitelný problém. Před několika lety se britský odchod z Evropské unie také zdál fantastický, ale nakonec se Brexit uskutečnil. Podle evropských odborníků, pokud Itálie nyní zahájí proceduru odchodu z EU, bude to znamenat konec existence Evropské unie. Další po Římě je v rizikové zóně Madrid. Španělsko mělo od Evropské unie získat pomoc ve výši 140 miliard eur. Nyní jsou tyto dotace a půjčky nejisté a situace ve španělské ekonomice je katastrofální. Podle údajů evropských sdělovacích prostředků činí pokles španělského HDP v ročním vyjádření více než 22%. Ani španělská vláda nemá důvěru obyvatel. Již po několik let země trpí politickou krizí, spojenou s potlačením hnutí za nezávislost některých autonomních regionů, zvláště pak Katalánsko, a s neschopností politiků vytvořit akceschopnou koaliční parlamentní většinu. Evropská unie nikdy nebyla tak blízko rozpadu, jak je tomu nyní. Koronavirus dost možná zapracoval opačně, než bylo zamýšleno. Všichni bychom si přáli, aby se Evropská unie rozpadla co nejdřív, a to z mnoha důvodů. Je ovšem otázka, kam v tom případě se potom přidá Česká republika, protože na samostatnou absolutní nezávislost jsme v současné době co do počtu obyvatel jen tak na hranici únosnosti a co do síly s vyrabovaným průmyslem i zemědělstvím. Na to v tuto chvíli nemáme, nehledě k tomu, že menší státy vždy musí s někým velmi úzce spolupracovat a s někým si krýt záda vzájemně, protože jinak si na ně neustále někdo brousí zuby a dělá jim problémy, a s tím máme bohaté, bohužel, zkušenosti po dobu celé naší historie. Takže můj osobní názor je ten, že je pro nás životně důležité, a
totéž pro Slováky se spojit a jít společně cestou ideálně lidskosti a rovnocenné spravedlivé spolupráce mezi státy s Ruskem nebo v rámci Eurázie. Formát V4 si myslím může být výhodný jenom pro případné vystoupení z Evropské unie, ale budoucnost určitě nemá. Opět historická zkušenost, nefungovalo to příliš dobře ani s Polskem, ani s Maďarskem, ani s Rakouskem, pokud by se vyčlenila třeba V4+ a projekt Trojmoří, či Rakousko-Uhersko 2, kde je na stole mnoho alternativ, jak by takový útvar mohl vypadat a jaké státy by mohl případně spojovat či propojovat, tak ale takový projekt není pro dobro ani jednoho ze zúčastněných států, i když jistě by v obou těchto projektech nebyla nouze o státy, které by chtěly dominovat, například Rakousko, Polsko a Maďarsko, čili jsme zde opět u našich neblahých zkušeností s těmito zeměmi z hlediska historického, čili základ tvoří spojení Čechů a Slováků. Neříkám, že v jednom státě, tak jak to bylo dřív, musí se najít jiné základy, které budou daleko více funkční. No a potom propojení se na Eurázii nebo na Ruskou federaci. To je jediná možnost pro nás, pro Čechy a Slováky, aby naše národy zůstaly zachovány a abychom postupně si vypracovali nebo se dopracovali k takové prosperitě, jakou jsme zažili především za dob socialismu. S tím, že pokud budou odstraněny chyby socialismu, pokud bude do života uveden systém, v němž přírodní zdroje a rozhodující průmyslové podniky budou ve vlastnictví státu a zbytek, to, co je rozumné, to, co je účelné, budou vlastnit soukromé osoby nebo družstva a podobně, tak při vytvoření a udržování rozumné míry spotřeby budou lidé spokojení, budou mít všechno, co potřebují, budou vytvořeny základy pro spokojený život, pro šťastný život, než kvůli a planeta zároveň bude zachráněna a nebude trpět. Jsem přesvědčená, že toto všechno se dá vytvořit, dá postavit. Konec konců, kdo máte zájem o hlubší rozbor, to sem nepatří do Letem světem internetem, tak si buď poslechněte některé pořady z cyklu Znalosti znamenají moc, anebo si najděte ta témata, ty okruhy na serveru Levanetu a můžete si to prostudovat. Jenom taková malá poznámka ode mě, ale já jsem si toto myslela vždycky, že státní zřízení optimálně bude fungovat jenom tehdy, když se vezme to nejlepší ze socialismu a doplní se to tím nejlepším a nejvíce funkčním z kapitalismu. Kapitalismus, jak víme, je absolutně života neschopný projekt, respektive není schopný dlouhodobého života, protože je udržitelný jenom pokud neustále takzvaně roste. Aby neskolaboval, to se mimochodem děje teď, to je kolaps kapitalistického systému, respektive kolaps ekonomiky kapitalistické. No a jak víme, tak kapitalismus potřebuje stále nové a nové zdroje, jinak je dlouhodobě neudržitelný. To byla taková moje malá úvaha, ale teď se pojďme podívat znovu na to, jak nám jdou opět po krku.
Na Sputniku vyšel včera večer tento článek. Špioni ve fraku. Vyhoštění diplomata z Rakouska Černínovi nestačí. Trvá na snížení personálu ruské ambasády v Praze. Dnešní vyhoštění ruského diplomata z Rakouska rezonovalo i mezi českými politiky. Místopředseda strany TOP 09 Tomáš Černín se na svém účtu na Twitteru vyjádřil k této kauze a sdělil, co ho tolik překvapilo. Musel to být hodně nešikovný špionýr, uvedl na adresu vyhoštěného diplomata Tomáš Černín s tím, že vztahy mezi Ruskem a Rakouskem jsou obvykle charakterizovány jako dobré. Během skandálu kolem otrávení bývalého ruského agenta Sergeje Skripala a jeho dcery v Británii, například Vídeň, jako jedna z mála zemí Evropské unie nevypověděla žádné ruské diplomaty. Ruský prezident Vladimír Putin loni přijel na svatbu rakouské ministryně zahraničí Karin Knajslové. Ale že už i tradičně rusofilské Rakousko jednoho vyhostí, to je udivující. Musel to být hodně nešikovný špionýr, shrnul Černín a na konci svého příspěvku vyzval ke snížení personálu na ruské ambasádě. Černínovi na to v komentářích připomněli, že Česká republika již v červnu vyhostila dva ruské diplomaty kvůli kauze Ricín, kteří dle informací českých úřadů pracují pro ruské tajné služby. Další uživatelé poukázali na pravděpodobnou symetrickou reakci ruské strany vůči zaměstnancům české diplomatické mise. O kolik snížit? O 50? Recipročně nám pak v Moskvě zůstane řidič a pudl. Zavtipkovali v komentářích podtitulek Vyhoštění ruského diplomata z Rakouska a reciproční reakce Ruska. Dnes jsme již informovali o tom, že Rakousko nařídilo ruskému diplomatovi opustit zemi do 1. září v souvislosti s případem špionáže. Podle rakouského deníku Kronenzeitung je ruský diplomat podezřelý ze shromažďování informací prostřednictvím rakouského občana v jednom z rakouských high-tech podniků. Rakouský občan nezávisle informoval své vedení o špionážních aktivitách v podniku a jako kurátora uvedl ruského diplomata. Rus odmítl vypovídat a poukazoval na svou diplomatickou imunitu, tvrdí noviny. Ruské velvyslanectví v Rakousku Sputniku sdělilo, že je rozhořčeno neopodstatněným rozhodnutím rakouských orgánů o vyhoštění ruského diplomata, které poškozuje konstruktivní dvoustranné vztahy. Později byl na ruské ministerstvo zahraničí předvolán rakouský velvyslanec. Moskva vyjádřila velvyslanci protest v souvislosti s rozhodnutím Vídně zrušit akreditaci ruského diplomata a požadavkem opustit zemi. V odvetě byl diplomat rakouského velvyslanectví označen za personu non grata, uvedli na ruském ministerstvu zahraničí. Takže vidíte, pan Černín se činí, to je asi náhrada za pana Schwarzenberga, který především spí už několik desítek let v našem parlamentu a jdou nám po krku, protože Lichtensteinsko nás žaluje u Evropského soudu pro lidská práva. Je vidět, že jsou rozhodnuti zřejmě, se domnívají, že je k tomu teď vhodná situace nás připravit o kus naší země. Prý o tomto tématu hovořil i Valerij Pjakin ve včerejších nových otázkách a odpovědích, ne v těch, které jste slyšeli u nás na rádiu, ale v těch, které vždy vycházejí, většinou jsou přidány druhý den, tedy v úterý ráno, přímo na webu Fondu konceptuálních technologií. A já jsem ještě neměla čas se na to podívat, nicméně, co píší diskutéři na serveru voda.ksb.eu, tak Valerij Pjakin znovu hovořil o tom, že jsou dva důležité
důležité body, klíčové body nebo místa ve střední Evropě, a to je Vídeň, kde je knihovna Habsburků, a Praha, okultní centrum světového židovstva. Chruščov odevzdal Vídeň a Prahu už Sovětský svaz neodevzdal. To byl rok 1968, kdy tedy nakonec jsme obdrželi bratrskou pomoc, aniž tomu, kdo v podstatě věděl hlavu nebo patu, protože jak se ukazuje, tak něco jsme si mysleli a něco jiného se zřejmě dělo, ale jak to bylo doopravdy, to zatím nevíme, nedá se spolehnout na různé závěry. Je potřeba si počkat na odtajnění archivů a na opravdická jasná fakta. Takže podle Pjakina Sovětský svaz Prahu neodevzdal Západu v roce 1968, zatímco Vídeň předtím ano. A dále Valerij Pjakin hovořil o tom, že pokus Heidricha dostat Prahu pod kontrolu ho stál život. To si možná vzpomenete, o tom hovořil asi před 2 lety, že atentát na Heidricha se neuskutečnil z těch důvodů, které jsou oficiálně vyhlašovány nebo o kterých se oficiálně mluví, ale proto, že něco v Praze hledal a údajně tedy něco našel, a Lidice byly vyvražděny proto, že ten nález se uskutečnil díky horníkům, kteří byli všichni z Lidic anebo z Ležáků, a muselo to být utajeno, a proto byly obě věznice pod průhlednou nebo pod naprosto chabou záminkou vyvražděny. Je pravda, že ta záminka chabá je, to je jednoznačné. Je také pravda, že Reinhard Heydrich ten atentát přežil a zprvu to vypadalo, že se uzdraví, a až poté, co mu tuším Hitler poslal svého osobního lékaře, tak pod láskyplnou péčí tohoto lékaře odešel na věčnost. I ta otrava skrz to zranění, které utrpěl, je opravdu velice, velice prapodivná. Také se spekulovalo přece o tom, že se hodilo jeho odstranění, že se hodilo mnoha lidem ve Třetí říši, včetně šéfa Abwehru Canarise. Zkrátka a dobře, těch podivností okolo atentátu na Reinharda Heydricha je hodně, tak uvidíme, jestli se někdy dozvíme, oč se skutečně jednalo a která z těch verzí o jednak jeho smrti, ale i o důvodech, které vedly naší exilovou vládu k zorganizování atentátu na tohoto úhlavního nepřítele Slovanů a Čechů zvlášť, si budeme muset ještě počkat. Doufejme, že jednou pravda vyjde na 100% a bez jakýchkoliv pochybností najevo. Každopádně teď momentálně jsou proti nám vedeny další útoky, je to pokračování těch útoků, které započaly hned bezprostředně po revoluci, kdy to začalo v první řadě masivním ničením průmyslu a zemědělství a samozřejmě i vznášením nároků na restituce. Ještě to důležité, co se k tomu vztahuje, je právě ten fakt, že když subjekt, v tomto případě my, jako stát Česká republika, nemůže pracovat tak, jak je potřeba, tak bude zapojen nadnárodní subjekt do jeho řízení, a to v tomto případě by mohlo být Lichtenštejnsko.
Tolik k této otázce údajně řekl Valerij Pjakin. Je to jenom stručný výtah, který dal na stránky voda.ksb.eu jeden z přispěvatelů. Já se na to dnes podívám a řeknu vám, jestli vyčtu z toho pořadu ještě něco víc, protože na titulky si musíme počkat až zase do konce týdne. Příští týden v pondělí už vám potom přinesu profi překlad samozřejmě. Jinak to Lichtensteinsko dává smysl. Kdo nevíte, o čem hovořím, tak si najděte v našem archivu pořady na téma stát jako způsob přežití národa. Vysílala jsem to před časem. Ještě jeden doplněk k ohrožení naší státnosti a k tomu, abychom se jako národ a národní stát zachovali. Mluvila jsem o tom už v době, kdy vrcholily ty nepřístojnosti okolo sochy maršála Koněva, kdy byla ta socha nejprve pomalována, potom zabedněná a nakonec odstraněná, tak jsem vyslovila obavu, že tím dáváme najevo, že se zbavujeme suverenity, kterou nám přineslo osvobození Rudou armádou, tehdy jako Československu, a potom samozřejmě jsme fungovali těch necelých 30 let jako Česká republika, nebo stále ještě fungujeme. Tak i to dával Valerij Pjakin do souvislosti s tím nehorázným požadavkem, tak ten požadavek existuje dlouhá léta, ale nehorázná je teď ta žaloba, kterou na nás Lichtensteinsko podává k Evropskému soudu pro lidská práva. V tuto chvíli doufám, že se ještě ubráníme, protože máme v prezidentském úřadě pana prezidenta Miloše Zemana, který ví velmi dobře, oč se jedná, a ačkoliv jeho kroky nejsou vidět, tak jsem přesvědčená o tom, že v zákulisí dělá všechno proto, aby nás ochránil, aby se naše státnost udržela. Pozitivní jsou zase ty kroky směrem k USA, kdy, jak jsem říkala, jsme se suverenizovali částečně, protože jsme odmítli požadavky na umístění jednotek NATO na našem území, odmítli jsme vyřadit z tendru na Dukovany Čínu a Rusko a navíc jsme odmítli jednání či nějaké prohlášení, memorandum o tom, že budeme spolupracovat s USA a jedině s USA na instalaci 5G sítí, takže to byl rozhodně suverenizující krok. Jenomže Spojené státy americké, respektive americké státní elity, nejsou jediní, kdo by rádi naši zemičku uchvátili pod svou moc a správu. Je tady řada kandidátů z Evropy. Takže my jako vlastenci rozhodně nesmíme polevit, naopak musíme pracovat stále intenzivněji, musíme také doufat, že dobře dopadnou jednání mezi Ruskou federací a Českou republikou o narovnání vztahů a musíme, a věřím, že i chceme, že drtivá většina obyvatelstva by chtěla, jak u nás, tak na Slovensku, úzce spolupracovat se Slovenskem. Je pravda, že tam je teď situace ještě o mnoho horší než u nás, nicméně vláda Igora Matoviče to nemůže dlouho vydržet. Teď se bojuje opravdu o všechno. Není to ani zdaleka ztracené, protože je klidně možné, že se s Ruskem domluví i Německo a Francie a že nakonec vznikne Eurázie, svazek Evropy a Ruska na bázi rovnoprávnosti a spolupráce, kdy nebude se snažit jeden vykořisťovat druhého. To všechno je teď na stole.
uvidíme, jak to dopadne, ale my se musíme snažit co nejvíce probouzet v lidech vlastenectví, takové to pravé vlastenectví, národní uvědomění, nikoliv nacionalismus, ale národní uvědomění, a doufat, že lidé nakonec půjdou správnou cestou, protože v opačném případě se obávám, že by skutečně náš národ mohl v několika desetiletích zaniknout, i když zase, pokud se nepodaří hned teď v průběhu nejbližších několika let dosáhnout toho kýženého rozvoje a spolupráce mezinárodní a blokového uspořádání nebo zapojení se do blokového uspořádání států, tak věřím, že se to může podařit potom ještě třeba za dalších, dejme tomu, 10 let. Ale každý ten rok, který strávíme v područí, pro nás znamená další ožebračování lidí, další devastaci obyvatelstva, debilizaci dětí a tak dále a tak dále. Takže by bylo skvělé, kdyby se nám podařilo začít co nejdříve znovu napravovat, nebo ne znovu napravovat, ale napravovat ty chyby, které se staly, a začít znovu budovat stát. Totiž ta suverenita státu je daná také tím, jak je ten stát soběstačný, samozřejmě. A když to srovnáme s tím socialistickým Československem, tak je to jako nebe a dudy. V rámci Československa jsme patřili mezi 10 nejrozvinutějších zemí na světě. Měli jsme tady veškerý průmysl, o tom jsme hovořili nesčetněkrát. Měli jsme 100% soběstačnost v rámci zemědělství a to byla suverenita. Vůbec státy, které mají rozvinutý těžký průmysl, což u nás bylo v hojné míře, samozřejmě pokud je ten průmysl, ten těžký průmysl v rukou státu nebo v rukou lidí, tak to je známka a pojistka suverenity. Těžký průmysl nebývá v koloniích a už vůbec ne, nebo může tam být, ale není v rukou toho státu či toho lidu. Takže naše samostatnost byla opravdu obrovská, nebyla třeba úplně 100%. Potřebovali jsme vždycky, protože jsme malí, aby nám někdo kryl ta záda, abychom měli backing, který tedy zde byl v rámci Varšavské smlouvy. No, pravda, v 68. k nám dorazili kromě Rumunů svorně všichni. Nicméně asi rozumíte tomu, co tím chci říct. Dnes skutečně nemáme skoro nic, ale doufejme, že začneme znovu budovat a že šikovnou politikou se nám podaří postupně se dostat nejprve tam, kde můžeme začít znova, a potom postupně se dostat zase zpátky na to místo, alespoň přibližně, které jsme zaujímali kdysi. Dnes zase frčí nanotechnologie a výpočetní technika je velice důležitým oborem v tom všem. Jsme údajně ve světové špičce. Zdravotnictví také nestačili úplně rozvrátit a to zemědělství, jak říkají někteří odborníci, se dá poměrně rychle dát zase do pořádku, takže doufejme, že máme ještě od čeho se odrazit a že to všechno dopadne dobře. Abych vám trochu spravila náladu, tak vám teď přečtu, jak tu záležitost, ne úplně přesně to, o čem jsme hovořili, ale navazuje to, je tam mnoho souvislostí, vidí bloger, který se říká Orákle 911. Článek je ze včerejška.
Matelko jde podle scénářů a Bělorusko je trochu překvapením. Pán je Slovák, takže budu překládat ze slovenštiny. Po přestávce spojené s dovolenou znovu začínám psát a podle toho, co jsem viděl a vidím, mohu s jistotou říct jen jedno. Zase nebudu stíhat psát články tak rychle, jak se věci dějí. Co se týká Matelka, ten úspěšně rozbíjí naši státnost, myšleno slovenskou státnost, a vytáčí lidi. A Bělorusko je překvapením ne kvůli tomu, co se tam událo, ale že se našel blbec, který se tam snažil vyvolat další Majdan. O jakých scénářích mluvím? Možná jsem o tom už mluvil, možná jen naznačoval, ale Matelko sleduje dva scénáře. První je rozbití slovenské státnosti, což je v zájmu jak angloamerického močálu, nebo tedy bažiny, s centrálou v City of London, respektive v městě Londýn, jakož i globálního zákulisí, globálního prediktora. První skupina potřebuje vyvolat co největší chaos a nejlepší by pro ně byla válka v Evropě každého s každým. A ta druhá skupina, myšlenou globální prediktor, nás chce začlenit do další verze konglomerátu Rakouska-Uherska. Druhý scénář je scénářem občanských nepokojů v závorce, totiž dostat vytočené lidi na ulici je lehké a následně tyto nepokoje rozšířit do celé Evropy, což je v současné napjaté socioekonomické situaci lehké také. Toto vyhovuje jen bažinám. Nebo bažině, která byla nástrojem globálního prediktora a která bojuje o své přežití, neboť už přežila svou užitečnost bažiny nebo americké státní elity. A můj odhad je, píše pan Orákl 911, že Matelkova činnost je tak důkladná, že rozbití Slovenska se sice podaří, ale lidé budou tak naštvaní na liberály, včetně populisty Matelka, na liberální média, třetí sektor a na západ, že jakýkoliv pokus o převzetí zahraničím tu škaredě narazí. A co Bělorusko? Nuž, kdokoliv, kdo si dokáže dát dohromady 1+1, si domyslel, že další stát na seznamu pro Majdan je Bělorusko. Důvodů je dost, ale vypíchl bych dva. Baťka Lukašenko, otec Běloruska, závorce, v úvozovkách samozřejmě baťka se mu říká lidově, se snažil sedět na dvou židlích. Neboť z jedné strany se spoléhal na zdroje Ruska, berou odtud energetické zdroje, jsou překupníky, prodávají do Ruska své produkty také, jo, čili zdroje na jedné straně, mimochodem za levno, já myslím, že je mají asi za třetinu ceny, i když loni, nebo kdy to bylo, už přece jenom trošku přitvrdila Ruská federace v tom účtování, ale mívali je velice levně. A z druhé strany mají v Rusku Bělorusové odbytiště, čili prodávají tam své produkty. Ale na druhé straně, píše pan Orákl, kopal do Ruska a zrazoval ho, kde mohl, neboť měl utkvělou představu, že bude rudým carem marxistického SSSR. Historická paralela je neméně zajímavá, totiž do roku 2014 hranice západu víceméně kopírovala hranice Třetí říše před operací Barbarossa. A když k tomu připočítáme, že jak na ukrajinském Majdanu, tak i na běloruském pokusu opozice vytáhla nacistické vlajky, tak to zajisté žádnému ruskému člověku znalému historie neuniklo a došlo mu, odkud vlastně vítr fouká. A je také jasné, komu slouží prezidentka Čaputová, která nechala nasvítit barvami nacistů prezidentský palác. Tyto dvě věci společně s bojem bažin a GP má na mysli mezi bažinami a globálním prediktorem, umožnili Putinovi a spol dopředu se připravit na krok
amerických státních elit v předstihu, hlavně když deklarované cíle a aktivity lublinského trojúhelníku pěkně zapadají do majdanistického scénáře a pokusu o zopakování operace Barbarossa. A když k tomu připočítáme, že polská vláda prochází přes rozsáhlou rekonstrukci právě poté, co Majdan na Bělorusku vyšuměl, tak se dá lehce domyslet, že Poláci byli usazení. A osobně též předpokládám, že v dohledné době uvidí světlo světa ruské dokumenty týkající se nejen role Polska ve vypuknutí druhé světové války, ale i Londýna a možná i Francie. Kromě událostí okolo Běloruska je důvod pro optimismus zajisté, a to říkám navzdory tomu, že globální prediktor dovolil bažinám nejen odstranit Fica, ale i dosadit Matelka. V závorce, kdyby tu bylo PS spolu, tak tu, to je to progresivné Slovensko, pomlčka spolu, tak tu dávno máme občanskou válku a americké základny. Totiž Ficova politika by natolik suverenizovala a posílila Slovensko, že bez ohledu na to, zda tu je nebo není korona, začali bychom tu skládat ne druhé Rakousko-Uhersko, ale rovnou novou a větší Velkou Moravu s ideologickým centrem na Slovensku. A odpověď na otázku je, že Fico a Smer SD začínají přebírat řízení nad určitými procesy na Slovensku. Kdo mi nevěří, ať se podívá na tiskovky Smeru SD, videa Fica a statusy Blahy, v nichž kritizují liberály, liberální média, třetí sektor a v neposlední řadě současnou vládu. A když k tomu připočítáme, že začali kritizovat už i Západ spolu s tím, že Fico poukázal na paralely mezi tím, co se dělo, lomeno děje v Bělorusku a co se dělo na Slovensku i na Ukrajině, u nás toto udělal mimochodem Tomio Okamura, tak v praxi to znamená, že Fico začíná využívat tento revoluční potenciál pro své pronárodní cíle. S pozdravem Orákl 911. Tak vážení přátelé, doufám, že po těch trošku pesimistických slovech o útoku na naši státnost a na náš národ jsem vám zase spravila náladu. Opravdu ani zdaleka všechno není ztracené, ale útoky tady jsou a probíhají a není to vůbec nic hezkého. A také nejsme ani zdaleka jedinou zemí, která je takto napadaná a zkoušená. U nás to nejsou zatím nebo v tuto chvíli Majdany, ačkoliv Milion chvilek byl zřízen právě za tímto účelem, ale snaží se nás ekonomicky dostat do ještě většího područí a ukrást nám zemi prostřednictvím těch takzvaných restitucí. Přestože mimochodem většina majetku Lichtenštejnska, domnívám se, vůbec nespadá pod restituce a není tam ani spor o Benešovy dekrety, protože ten majetek jim byl odňat pozemkovou reformou v roce, teď mě omluvte, 1920 to bylo, nebo tak nějak, to když tak bych našla ještě přesně data, takže vidíme, jak je to všechno účelové. Mám na mysli pozemkovou reformu za první republiky. A jak jsem říkala, nejsme sami, na koho se neustále útočí, tím hlavním a největším otloukánkem je samozřejmě Rusko. Kauza Navalný, všichni o tom dozajista víte, že Navalný byl převezen do Německa, dokonce se mu dostalo ochrany německého státu, nebo jak přesně se to jmenuje, ochranu mu garantovala přímo Angela Merklová, takže snad se mu tam nic nestane. Německo dnes tvrdí, že Navalný byl otráven, že mu podali atropin
A Rusové zase říkají, že atropin mu podali hned na začátku a že mohou poskytnout biologický materiál ke zkoumání, ale že žádnou otravu nezjistili. Evropská unie už se do toho zase zamíchala a požaduje vyšetřování po Ruské federaci a Ruská federace řekla, že pokud se prokáže otrava, takže samozřejmě vyšetřovat bude. Výborné na tom je to, že k tomu všemu došlo v Ruské federaci, takže pokud se začne vyšetřovat, nepochybuji o tom, že viníci budou odhaleni. No a to by nakonec mohlo znamenat, že pár škůdců půjde pod zámek. Uvidíme. Myslím to tak, že nakonec celá ta anabáze může vést k tomu, že osoby, které škodí Rusku, budou odhaleny, usvědčeny třeba, dejme tomu, právě z té otravy, což by nakonec bylo pozitivním efektem celé té v uvozovkách akce. Jinak je důležité, aby pan Navalný nezemřel, protože to by byl skutečný problém. Možná i proto Rusko souhlasilo s tím Německem, aby tam byl převezen, když je takto pod vysokou ochranou, že přece jenom to napětí v tomto smyslu se poněkud zmírní. Dále tady mám zajímavý článek ze včerejších hlavních zpráv, týká se opět Běloruska. ACN Review. Bělorusko si vybralo Čínu jako alternativu k Rusku. Čína tlačí Bělorusko do Evropské unie. Pozadí aktuálních událostí v Bělorusku se ukazuje úplně jiné, než jsou narrativy lokálních analytiků, jejichž politický obzor se končí u Majdanu. Analýzu o tenzích mezi Čínou a Ruskem v postsovětském prostoru přinesl už před rokem ACN Review. V ní se píše, že konflikt na Ukrajině vyústil do zvláštního geopolitického zápasu v Bělorusku. Když Bělorusko sebralo nebo vzalo 500 milionovou půjčku z Čínské rozvojové banky, byl to odkaz Rusku. Moskva předtím přislíbila Bělorusku 600 milionovou půjčku, ale běloruský ministr financí Maxim Jermalovič prohlásil, že dohoda s Čínou ukázala, že země víc nepotřebuje peníze z Moskvy. Půjčku vlády Ruské federace nepovažujeme za zdroj financování a ve skutečnosti o této půjčce už nejednáme, uvedl. Ruské straně jsme nepředestřeli už ani žádné žádosti a ruskou půjčku ani neočekáváme. Někteří analytici varovali, že rychle se rozvíjející hospodářské a bezpečnostní vazby mezi Běloruskem a Čínou by se mohly stát novým zdrojem regionálních rozporů. Po začátku rusko-ukrajinského konfliktu se Čína nepochybně stala nejen důležitým hospodářským partnerem Běloruska, ale i vojenským a politickým partnerem, uvedl Arsenij Sivický, ředitel Centra pro strategické a zahraničně politické studie v Minsku. Obě strany mají své důvody. Vypuknutí krize na Ukrajině před 5 lety podnítilo běloruskou vládu, aby snížila svoji závislost na Rusku. Čína se jevila jako pragmatická alternativa k Evropské unii, která by například netrvala na dodržování lidských práv. Peking mezi tím chtěl novou trasu okolo Ukrajiny pro svou iniciativu Nové hedvábné cesty do Evropy. Jurij Ševcov, ředitel Centra pro evropskou integraci, zopakoval názor Sivického, že Ukrajina změnila hru a říká, že Bělorusko využívá vztahů s Čínou, aby získalo větší vliv v náročných jednáních se svým ruským sousedem. Význam Běloruska pro Čínu vzrostl od začátku konfliktu na Ukrajině, takže Bělorusko očekává větší podporu Číny ve všech záležitostech
hostech, včetně hospodářských a hádek s Ruskem, uvedl Ševcov. Posun v obchodu je jasný. Obrat mezi Běloruskem a Čínou vzrostl za poslední rok o 17,1% a dosáhl 3,5 miliardy dolarů. Jen Rusko a Ukrajina obchodovali s Běloruskem víc. Peking také zvyšuje investice, čehož příkladem je nová půjčka ve výšce 500 milionů dolarů. V dubnu 2019, když běloruský prezident Alexandr Lukašenko navštívil Čínu, země uzavřely další dvě významné půjčky. Čínská rozvojová banka poskytla běloruské bance 100 milionů eur, zatímco čínská exportně importní banka souhlasila s půjčkou 65,7 milionů eur pro běloruské železnice. Nejambicióznějším bělorusko-čínským projektem je však průmyslový park Great Stone, Velký kámen. Čínský prezident Xi Jinping ho nazval perlou hedvábné cesty. Jde o komplex s rozlohou 112 km čtverečních na okraji Minska, který má v budoucnosti pojmout až 200 000 pracovníků. Velký kámen není jen největším zahraničním investičním projektem v Bělorusku, ale i největším zámořským hospodářským projektem Číny. Great Stone dosud přilákal na investice 56 zahraničních společností, včetně čínských Huawei a ZTE. Bělorusko se snaží přivést do parku zahraniční investory tím, že nabízí daňové úlevy a přístup k 183 milionům zákazníků v ruské Euroasijské hospodářské unii. Čína však hlásí přesný opak, a to, že z parku se stane hlavní logistický uzel pro obchod s Evropskou unií. Bělorusko se nachází ve východní Evropě, což může pomoci přivést naše výrobky na velký evropský trh, uvedl pro deník China Daily čínský představitel projektu Chengdu Xiongzhu. Před rokem 2014 Peking plánoval udělat z Ukrajiny hospodářský most k Evropské unii. Čínské společnosti tam připravovaly investice v hodnotě několika miliard dolarů, včetně hlubokomořského přístavu na Krymu v hodnotě 10 miliard dolarů. Ale poté, co Rusko připojilo Krym a vypukl konflikt na východní Ukrajině, byla Čína nucena zajistit si náhradu, ačkoliv má stále rozpracováno několik ukrajinských přístavních a dopravních projektů. Tak myslím si, že toto je naprosto logické, ale oni to napsali, jako kdyby nejprve Rusko zabralo Krym a potom teprve byly problémy na východní Ukrajině, a jak dobře víme, tak to bylo zcela naopak. Ano, Čína určitě měla tyto plány, konec konců je to nový světový hegemon, je to nové centrum koncentrace řízení, ale americké státní elity s tímto postupem nesouhlasily, takže vyprovokovali a financovali a zorganizovali na Ukrajině Majdan. Takže tady ty informace, ano, určitě jsou pravdivé z toho hlediska, že Čína měla plány s Ukrajinou, ale musela od nich upustit ne kvůli Rusku, ale zejména kvůli americkým státním elitám. No a víme, jak to probíhalo dál. Rusko nejprve připojilo Krym, potom na pozvání nebo na žádost Bašára Asada poskytlo vojenskou pomoc v Sýrii nebo Sýrii. No a jeho suverenita rostla. A jak to tak vypadá, tak Čína bude mít v Bělorusku smůlu, ale že ty plány tam byly a že tyto dohody a různé půjčky, že se o tom jednalo, tak to je asi zcela nepochybné, ale v tuto chvíli si myslím, že ta situace už vypadá zcela jinak. Ještě ten článek dočtu, protože kdyby nic jiného, tak i jsme se dozvěděli nebo si zopakovali některé důležité informace, třeba o tom průmyslovém parku Great Stone a podobně.
Čína přesunula svou pozornost z Ukrajiny na Bělorusko, kde je stabilnější a předvídatelnější vláda s relativně nízkými vojenskými a politickými riziky, uvedl Sivicky. No bodeť by nepřesunula tu pozornost, když Ukrajina je díky americkým státním elitám naprosto vykradená. Ukrajina je dneska země, od které dává každý ruce pryč, protože už tam co vykrádat není. Ta země je ožebračená na huntě, takže je vám asi jasné, kde s největší pravděpodobností skončí, ale to si o to budou muset říct Ukrajinci sami. Bělorusko má z geografického a logistického hlediska pro Čínu výhodnou polohu. Není daleko od námořních přístavů a přes Bělorusko prochází množství evropských pozemních tranzitů. V roce 2015 se Xi Jinping stal prvním čínským vůdcem, který Bělorusko navštívil za posledních 10 let. Po dobu cesty dohodli si a Lukašenko balík obchodů v hodnotě 15,7 miliardy dolarů. Rozkvétající vztah se rozšířil na vojenskou spolupráci, včetně společného vývoje zbraní. Poté, co se rozvinula ukrajinská krize, se Bělorusko cítilo ohroženo ruskými vojenskými cvičeními na své hranici a požadavky Moskvy na otevření vojenské základny na jeho půdě. Když mu Rusko odmítlo prodat svůj raketový systém Iskander se slevou, Minsk se opět obrátil na Čínu. Ševcov pro ASEAN Review řekl, že Peking sehrál hlavní úlohu při pomoci zemi při vývoji vlastního raketového systému Polonés. Po zavedení systému v roce 2015 byl systém původně vybaven čínskými raketami A200. Lukašenko, když se v roce 2018 setkal s čínským ministrem obrany Weinfengem, řekl, Čína sehrála rozhodující úlohu při posilování obranných kapacit Běloruska. Moskva dosud neprojevovala obavy z běloruského a čínského rostoucího partnerství. Mluvčí Kremlu Dmitrij Peskov, kterého se ptali na čínskou půjčku ve výšce 500 milionů dolarů, uvedl, že Rusko nemá obavy. Nemůžeme říct nic o půjčkách z čínské strany. Toto je suverénní právo našich běloruských soudruhů. Rusko nepovažuje rostoucí ekonomický vliv Číny v Bělorusku a ve zbytku bývalého Sovětského svazu za inherentně problematický. Čína jedná s Euroasijskou hospodářskou unií, takže tu nejsou žádné rozpory. Nepředvídavě tvrdil Alexandr Lukin, odborník na Čínu z Národní výzkumné univerzity v Moskvě. Arsenij Sivicky z Centra pro strategické a zahraničně politické studie v Minsku však vidí situaci úplně jinak a poukazuje na potenciál napětí. Bělorusko má teď motivaci k posílení vztahů s Evropskou unií, aby posílilo své postavení v čínském projektu Hedvábné cesty. To v Moskvě vyvolává obavy, že Minsk se odchyluje od Euroasijské hospodářské unie. Hlavním cílem Číny je vstup na evropský trh a proto tlačí země nacházející se mezi ní a Evropskou unií do hlubší spolupráce s Bruselem na úrovni institucionálních vazeb, uvedl. Pokud analyzujeme čínské aktivity za posledních několik let, vidíme, že má nejúspěšnější spolupráci se zeměmi, které už podepsaly dohodu o přidružení a volném obchodu s EU, nebo které se v budoucnosti mohly stát členy Evropské unie. Sivicky poznamenal, že zatímco Rusko důrazně nesouhlasilo, aby Ukrajina podepsala dohody o přidružení EU v roce 2013, Čína vyzývala Kyjev, aby tak učinil. To by mohlo naznačit zvláštní geopolitický zápas mezi Ruskem a Čínou v postsovětském prostoru. Zápas, ve kterém Peking povzbuzuje partnery jako Bělorusko, aby hleděli na západ. Tak to asi by se dít mohlo, že Čína povzbuzuje, ale domnívám se, že
situace se už od roku 2015 poskládala tak, že Čína v tomto prostoru může opravdu jenom povzbuzovat. Alexandr Lukašenko, pokud chce zůstat naživu, tak nemá jinou možnost, než spolupracovat s Ruskem a s jeho pomocí se dostat z této zapeklité situace. Vážení přátelé, to je z dnešního Letem světem internetem všechno. Já vám děkuji za to, že jste opět byli s námi. Předávám vysílání.